Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na situaci Gianluigiho Buffona, který se vyjádřil, že přemýšlí o přestupu do Paříže a možná neukončí kariéru, jak předem avizoval. Pokusím se pochopit jeho situaci a podíváme se na to, co ho k takovému rozhodnutí vedlo. By the way, pod videem máš tlačítko odběr, tak na něj klikni a změní ti barvičku, no a hned vedle něj máš zvoneček. Tak zazvoň i na něj, ať už ty neuteče žádné fotbalové video. Dobře víte, jaký mám postoj ke spekulacím. I když jsem v poslední době trochu povolil a už neřeším pouze oficiálně potvrzené věci, ale stále to má nějaký limit a vždy je video opřeno o oficiální vyjádření buď hráče, agenta, anebo klubu. Nikdy to není stylem, že nějaký novinář řekl a já to teďka jdu tady lidem vyprávět. Každopádně, pokud chcete detailnější vysvětlení, jak to bude s přestupovými spekulacemi v našich videích i do budoucna, tak to napište do komentářů a dejte tam hashtag přestupové spekulace. A já vám to vysvětlím v následujícím samostatném videu, aby v tom bylo úplně jasno. Co se týče samostatného Buffona, tak on konkrétně řekl: odchod do Paříže, potřebuji týden, abych se sklidnil a vše si promyslel. Toto není snadné rozhodování. Ve 40 už se nemůžete rozhodovat pod vlivem emocí. Tohle konkrétně řekl Buffon 22.5., tedy více než před 2 týdny. To už je více jak týden. V Paříži se mezitím změnil trenér, kterým se stal Thomas Tuchel, a jeho reakci na situaci s Buffonem je následovná. Trochu trpělivosti, brzy se dozvíte více. Takže vlastně vůbec nic neřekl. Ale minimálně, že to není ještě ukončený a buď se jedná, nebo se čeká na nějaký oficiální vyjádření. To z tohohle bohužel nepoznáme. Osobně mě třeba jako fakt hodně překvapuje, že světová média téměř vůbec neřeší situaci s Buffonem, přestože je to dost možná i nejlepší brankář celé historie. OK, tohle je docela diskutabilní tvrzení, ale minimálně jeden z těch nejlepších, jeden z nich jednoznačně, o tom žádná. Proto mě teda překvapuje, že od médií dostává takhle extrémní, vlastně úplně totální klid a není na něj vyvíjen prakticky vůbec žádný tlak, aby finální rozhodnutí oznámil. Nezaznamenal jsem ve velkém množství dokonce ani žádný spekulace o jeho odchodu, jestli to bude, nebude, jo, žádný ty vyjádření ze třetí nebo čtvrtý strany, který normálně u přestupu vidíme, což mě popravdě hodně překvapuje, a abych se dostal k nějakým informacím, musel jsem na italské stránky a poprosit kámoše, který mi to přeložil, abych aspoň měl nějakou představu, co se vůbec okolo toho Buffona děje. Může to být částečně i z respektu, jo, že už chytá fakt několik let, je hodně uznávaný, ale zrovna u novinářů mi slovo respekt moc nejde dohromady. Oni většinou jdou přes mrtvoly, ať se děje cokoliv, takže tohle jednání mě hodně překvapuje. Nevím fakt, co si o tom mám myslet, a jsem jako vyloženě překvapený z toho jednání novinářů, že prakticky žádný informace o tom nevychází. Nicméně situace je momentálně taková, že nikdo nic neví a vyloženě se čeká na to, co řekne Buffon. Já se v tomhle videu ale pokusím vysvětlit, proč Buffon vůbec přemýšlí o té Paříži a možná tu kariéru neukončil, jak prvně sliboval. Takže se zkusíme podívat na to, jak Buffon může uvažovat. Jedním z faktorů je podle mě to, že se mu ozvalo právě PSG. V porovnání s Juventusem jsou podle mě na podobné úrovni, ale s jedním velkým rozdílem, že mají neomezené peníze, kterými kádr mohou vylepšit, a pokud Tuchel dokáže správně ten kádr poskládat, může se jednat o tým, který reálně může klidně útočit na vítězství v Lize mistrů. V neposlední řadě víme, co řekl Ronaldo, že uvažuje o odchodu z Realu Madrid, navíc z Realu odešel Zidane, se kterým měl Ronaldo na standardní vztah a vždycky ho bránil, takže tohle všechno nasvědčuje Ronaldovu odchodu z Realu. A jo, moc dobře vím, tohle není podložený, Ronaldo samozřejmě řekl, že o tom odchodu uvažuje, ale zatím neřekl, jestli ano nebo ne, takže tohle není úplně 100% podložený, ale prostě řekl, že o tom odchodu uvažuje a že dá taky vědět. O, taky už je to delší doba, než on sám řekl. Každopádně selským rozumem jsou jediné dvě možnosti a vím, že tohle prostě není podložení. Nikde neřekl, že půjde do United nebo do Paříže, ale selským rozumem nikam jinam prakticky jít ani nemůže. To jsou prakticky jediné dvě možnosti, pokud se bavíme o Evropě. A kdo víc vám dá záruku vítězství nebo minimálně boje o vítězství v Lize mistrů než právě Ronaldo. Takže i tohle může být jeden z faktorů, na který Buffon třeba kouká.
Nevíme, tohle už jsou vložené spekulace, do kterých nechci úplně zacházet, ale snažím se podívat na to, jak by třeba Buffon mohl v téhle situaci myslet, protože určitě to pro něj není jednoduchý a tu Ligu mistrů chce vyhrát, je to prostě jediná trofej, kterou nevyhrál ve své kariéře, takže určitě o tom minimálně přemýšlí. Tady už se dostáváme do jako zbytečných spekulací, ale snažím se nahlédnout do hlavy Buffona, který je ovlivněný několika faktory. Neopomenul bych ani další dva důležitý momenty, jednak způsob vypadnutí Juventusu z Ligy mistrů, protože Buffon zkrátka skončil tak, jak nikdo nechce. Nechal se vyloučit a nebylo to zkrátka hezký konec a zároveň krach Itálie, která nepostoupila na mistrovství světa, což měla být tečka Buffonovy kariéry, který se chtěl rozloučit na mistrovství světa. Možná i tyhle dva faktory ho vedly k zamyšlení, že takhle jako končit fakt nechce. A třeba stejný pohled měli také v Paříži, kde si řekli, hele, víte co, Buffon skončil v Lize mistrů takhle, navíc nepostoupil na mistrovství světa, kde určitě chtěl být, tak co když ho zkusíme ještě zlomit a vzhledem k současným okolnostem ho zkusíme kontaktovat a uvidíme, co můžeme ztratit, vůbec nic. A v neposlední řadě Juventus koupil z Chesneyho s tím, že po odchodu Buffona bude jednička právě on a Gigi mu dal osobní slovo, kdy skončí. A podle mě už ho nechtěl brát zpátky a nechtěl brát s Chesneym další rok, když on sám mu slíbil, že bude opravdu jednička za ty dva roky. Jo. Takže i tohle si myslím, že mohlo mít docela velký vliv, protože Buffon zrovna není někdo, kdo by chtěl porušit svoje slovo. Máme tady teda spoustu faktorů, který nasvědčují tomu, že by Gigi končit neměl, ale finální rozhodnutí se snad dozvíme v nejbližších dnech. Ať už se rozhodne jakoli, určitě se můžete těšit ještě na jedno video o Buffonovi, ve kterém zrekapituluju jeho úplně finální rozhodnutí. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, sdílej ho na sociálních sítích a nezapomeň tam dát ani odběr, protože určitě nechceš, aby ti uteklo už žádný fotbalový video. Vidíme se zítra, zatím ahoj.